Obránce italského celku Atalanta Bergamo a kapitán českého reprezentačního týmu do 19 let David Heidenreich byl vyhlášen nejlepším českým starším dorostencem za rok 2018. Ocenění se dočkal během 17. gala večeru grassroots fotbalu na pražském Žofíně. Pro mě to bylo velké překvapení, vůbec jsem to jako nečekal a je to pro mě fakt velký úspěch a velká motivace do dalších let. Jsem odehrál pár zápasů za tu 19, což jsme tam ve velký konkurenci a na reprezentační jako superově, protože jsme postoupili do další fáze. Začít rok 2019 zraněný je trošku těžší, ale měl bych se dát do pořádku na konci ledna a doufám, že i tu těžkou skupinu, co nám nalasovali, tak to zvládneme a dokážeme postoupit na Euro. V kategorii mladších dorostenců získal cenu Vlastimila Marečka útočník pražské Sparty Adam Hložek, jen se stal na podzim historicky nejmladším hráčem Sparty v nejvyšší ligové soutěži. Tak samozřejmě je to pro mě velká čest být tak mezi dobrýma hráčema umístěný jako první, ale samozřejmě to není jenom moje zásluha, ale je to zásluha mých spoluhráčů, bez kterých bych to nezískal. Mým trenérům, jak ve Spartě, tak v reprezentaci, od kterých jsem dostal důvěru. A samozřejmě mé rodině, která mě dlouhodobě podporuje, a panu Paskovi a jeho agentuře. Tak asi bych se chtěl dostat do základní sestavy Ačka a nějak se tam udržet. Talentem roku mezi fotbalistkami se stala hráčka Sparty Andrea Stašková, která toto ocenění převzala i loni. Trenérem roku ženského fotbalu pak byl vyhlášen Petr Vlachovský z první FC Slovácko. A mezi futsalovými trenéry tentokrát získal prvenství kouč české devatenáctky Martin Bruma. Až za ním skončil kouč futsalového Ačka a 11-násobný vítěz této ankety Tomáš Neumann. Tak pro mě je to velký úspěch za celý rok, ale já spíš si myslím, že je to za odvedenou práci už s mládežnickými kategoriemi v delším časovém horizontu a jsem moc šťastný, protože porazit Tomáše Neumanna po 11 letech není úplně jednoduché. Ve zpěvácích porazit Karla Gotta taky není úplně jednoduché a málo se to stává, takže pro mě tohle ocenění má velkou cenu.